bože. Mám něco? Pojďte. Jak vám je? Dejte si, to vám udělá dobře. Co se vám vlastně stalo? Byla jsem v lese. To jste asi nebyla na výletě. To ne. Co se vám stalo? To byste nepochopil. Zkuste to. Tak schválně. Představte si dívku, která zůstala sama se svým otcem. A ti dva spolu celý 3 roky skoro vůbec normálně nemluvili. Ten otec totiž na řeči moc není. Nikdy nic nevyčítal, nikdy neřekl, že dělá něco špatně. Tedy ne slovy, on se vyjadřoval jinak. Chápete? Co? Necháte mě ještě spát? Děje se něco? Zapomněla jsem vám něco říct. Můj otec už nikomu neublíží. Žádný chlap už nikomu neublíží. Cože?